Dobré dopoledne děkuji za uvedení. Tato problematika je řeče, řešená v rámci pracovního balíčku 1C biologicky rozložitelné odpady, který má dvě hlavní části. Jednak je to teda část věnovaná detailněji problematice, nakládání s biologicky rozložitelnými odpady mimo potravinové odpady, jejich zpracování, kompostováním a v podstatě i aplikací těch kompostů, ať už na půdy v zemědělství, tak i třeba v rámci udržby zeleně sídel. Naším cílem podle zadání je podívat se podrobněji na tu problematiku kompostování používaných technologií, vytypovat i nějaká slabá místa, naopak ukázat například dobré praxe a podobně postupně do toho zahrnout třeba možnosti posouzení nějakých nově se objevujících technologií, kompostování. Součástí toho je i problematika právě zahrnutí čistírenských kalů do toho procesu kompostování, s čímž vás i kolegyně seznámila detailní ohledně právě výskytu těch problematických látek, protože samozřejmě obvykle i v té praxi se sledují základní obsahy nutrientů, poměr CQN a těžké kovy. Další část právě je zaměřena detailněji na to využití kompostu, co se týče podpory retence vody, návratu organické složky do půdy, to, co nás vlastně velice v praxi trápí a je spojeno samozřejmě i s hospodařením s vodou, souvisí to s nějakým omezením dopadu sucha a podobně a ta druhá část tedy je, se věnuje prevenci potravinových odpadů. Kolegové se zabývají do detailu rozvojem metod měření jejich množství, analýzy složení a posouzením různých přístupů nakládání s tímto potravinovým odpadem. Zde bych jenom řekl, že právě k oběma těmto částem budou zítra probíhat ty komposty první dopolední. Pardon, komposty mám v hlavě pořád. Takže oba dva workshopy. Ten první dopolední bude právě věnovaný potravinovým odpadům a ten odpolední potom kompostování těch ostatních. Takže pokud vás to zaujme, tak budeme k dispozici i ten širší tým právě nejenom já, Během celého zítřejšího dne. Co je i podstatou té naší práce v rámci celého výzkumného centra, protože touto problematikou, nejenom vlastně obecně kompostováním, ale i právě aplikací těch kompostů v zemědělství, sledováním vlivu na vlastnosti půd a doplněte organické hmoty, se zabývá spousta dalších týmů dlouhodobě často právě třeba rezortní organizace pod ministerstvem zemědělství, proto my i díky vazbám dlouhodobějším jsme v úzkém kontaktu s kolegy z výzkumného ústavu meliorace a ochrany půd a samozřejmě spousta univerzit, je spousta dlouhodobě se vyskytujících metodik, příruček, návodů, takže i naším cílem je v tom udělat jakýsi pořádek, rešerši, ty poznatky zpracovat, navázat na ně a v podstatě formou těch Plánovaných výstupů je i připravit pro státní zprávu a samozřejmě poskytovatele a garanta Ministerstva životního prostředí a vlastně i pro tu praxi. Tato dílčí část, tedy, kterou jsme připravili do přednášky, zaměřená na posouzení přínosu kompostu ke, ke změně nebo zvýšení retence vody půdami má dvě takové hlavní části. Jednak je ta první vůbec rozšířit ještě databázi výsledků obsahu živin, forem fosforu, dusíku, poměru CQN, CQP a podobně ve širší škále kompostu, protože samozřejmě každá kompostár nebo každý různě založený kompost má i různé vstupy a tím pádem i ten výsledný materiál může mít odlišné složení, do toho ještě vstupuje to, že ty materiály potom jsou zdrojem pro výrobu různých substrátů hnojivých anebo i substrátů pro pěstování speciálních plodin, což je dobře, protože i ta praxe samozřejmě směřuje a je žádoucí podpořit, aby se třeba komposty nahradila rašelina v těchto výrobcích. Dále s tím souvisí teda rozvoj laboratorních analýz a konkrétně v té studii ta část výzkumná potom navazuje k provádění jak experimentálních, tak polních pokusů, od nádobových pokusů po vlastně ty polní až v měřítku aplikace ve, ve jakoby větší ploše přímo v praxi, protože, jak ukážu později, samozřejmě ty výsledky můžou být trochu odlišné, v řeči jdete do většího měřítka, tím tam vstupuje víc faktorů. A e, může to vlastně zkreslit nějaký pohled na to, pokud se použijí jenom ty dílčí experimenty, když vlastně z toho se v té vědě vychází. E, zaměřujeme se teda hodně na půdy ohrožené nebo ovlivněné erozi, tomu se ještě chvilku budu věnovat, a chceme se zaměřit i právě na to, co to přinese pro ty zelené plochy našich sídel a jejich půdy. Protože tam ten potenciál využití je samozřejmě taky velký, a i jako náhrada právě zase těch neudržitelných vlastně substrátů a materiálů, které se běžně používají. Ten důvod toho výzkumu už jsem naznačil, je to prostě rozsáhlá degradace půd. K tomu do detailu mohou pomoci různé. Webové aplikace, které právě vytvořila, zpravuje výzkumný ústav, meliorací a ochrany půd. Bych to tady nezhodil celý. A na téhle mapce, prostě nějakého erozního ohrožení půd v České republice, vidíte, jednoduše řešeno, čím hněčí, tím horší. Takže tady Jižní Morava samozřejmě je jedním z těch hlavních oblastí, kde je ten problém rozsáhlý. Celkově se dá říct, že až 50 půd u nás je tou erozí ohroženo. Tady je typický projev při nevhodně vlastně navrženém hospodaření širokořádkové plodiny, svažité pozemky, velké plochy. Zase příklad několika projevů eroze, postupně se rozvíjející podél svahu. Co je důležité říct, že samozřejmě to bohužel vychází z té historie u nás nedávné, toho vlastně socialistického hospodaření, toho, jak se na to navázalo, toho, že vlastně pořád bylo levnější využít minerální hnojiva, než začít vracet vlastně tu organickou složku do půdy, i když dá se říct teďka aktuálně, když jsme byli v kontaktu s mnoha provozy kompostárnami, tak ta změna ekonomické situace na trhu energii a hnojiv vede ke zvýšenému zájmu o tyhle produkty, takže snad možná to pomůže prostě v té praxi významně a k tomu se ještě přidává samozřejmě dopad dejme tu, tu změny klimatu ve výskytu krátkodobých srážek, intenzivních srážek, což teda ještě zvyšuje množství těch erozních událostí v krajině a všechno to vede vlastně k, té, k tomu zhoršení obsahu organické složky v půdě, která je opravdu klíčová. Tady ještě výřez z jedné takové aplikace. Opět vidíte potenciální ohroženost zemědělské půdy, erozí. Tady je právě výřez té Jižní Moravy, kde opravdu teda je to zásadní a tamhle to jsou hodnoty až 10 tun na hektar za rok. Ta organická složka půdy je klíčová pro zajištění té úrodnosti. Samozřejmě, že v tom hospodaření se snažíme dodat živiny optimálně plodinám, Udržet úrodnost půdy, ta organická složka a její dodání, ideálně právě formou těchto kompostů nebo jiných vlastně výstupů, může pozitivně ovlivnit pH, což je další taková věc, kterou se snaží vlastně ta praxe udržet v návaznosti na tu pěstovanou plodinu a může to nahradit zase aplikaci třeba vápnění a přísunu dalších vlastně látek do té půdy. A samozřejmě je to i zajištění dostatečného množství živin, nejenom teda dusíku fosforu, ale dalších mikroelementů. Tady vidíte takové jednoduché schéma, které v podstatě běží pořád dokola. ztráta organické hmoty nebo té organické složky vede zhoršení půdní struktury, omezení infiltrace vody při zejména právě těch přívalových srážkách, zrychlení povrchového otoku a vodní eroze a zase prostě to vede k další ztrátě té organické složky půdy. Takže je to prostě takový začarovaný kruh, do kterého je potřeba teda nějak zásadně vstoupit, aby jsme si uvědomili, že ten centimetr půdy, který se nám tvoří zhruba 100 let, může zmizet během jedné srážkové události kolegové z HUMOPu prováděli takový zajímavý retrospektivní výzkum nebo monitoring změny typů půd nebo prostě charakteristiky těch půd za 40 let na 150 sondách. Zítra o tom kolega bude určitě mluvit podrobněji, ale tady vidíte příklad právě půdy typické z té Jižní Moravy úrodné černozemě na Spraši, jak vlastně dochází k degradaci až na úplně prostě málo úživný půdní typ, který samozřejmě zhoršuje i vlastně výnos toho hospodaření, tu retenci vody a všechno. Tady se dá říct, kolegové uvadí, až jeden hektar takto kvalitní půdy může zadržet 3,5 tisíce metrů krychlových vody. Také, co je důležité, až 50 půdy je utužené, souvisí to zase s tím hospodařím a zase ten vnos té organické složky těch kompostů může přispět tomu, že i toto se změní, jak ukazují právě výzkumy, nejenom naše. Nebudu se teda věnovat podrobněji kompostováním. Je celá řada právě, jak jsem zmínil, těch příruček na národní úrovni v zahraničí. Že vzorem pro to nám může být Rakousko, Německo. Třeba jedna zajímavost teďka právě z praxe, jak jsem zmínil, že ty komposy se mohou využít vý, pro výrobu těch substrátů, pro zemědělce, zelináře, pro zahradnictví a to, tak právě jeden pán, s kterým jsme byli teď nedávno v kontaktu, říkal, že ano, že prostě měl velký zájem o odbyt toho kompostu jako náhradu rašeliny, ale ta produkce toho výrobce směřuje do Rakouska, do Německa, kde už prostě na to jsou víc zvyklí a že i oni v praxi bojují právě s tou nedůvěrou využití něčeho jako je kompost, kde prostě si zatím, kde kdo představí nějaký množství odpadů, takže i tam počítáme s tím, že ta naše role nebo toho projektu bude v té osvětě, proto ty workshopy a různé další materiály proto jsme navázeli spolupráci se Zerou a dalšími, jak jsem zmínil, kolegy z organizací nebo se budeme snažit navázat, protože se tomu také věnují dlouhodobě. Samozřejmě, nevlezli se do toho centra jako organizace, nebylo možné to udělat, třeba větší. Takže i to je vlastně to, co jsem na začátku zmínil, že se snažíme um, jakoby i udělat v tom nějaký přehled a provázanost. Tak a teďka krátce k nějakým výsledkům, které už v tom výzkumu máme. Tady jsou teda připravené výsledky právě nějakého detailního složení spíš jako fyzikálních vlastností a těch živinných. Děláme samozřejmě i rozbory těch těžkých kovů a předpokládáme, máme to v plánu s kolegy z Karlovy univerzity i těch dalších látek. Ale tady vidíte několik vzorků té eradované půdy, která vstupovala do pokusu, co ukážu později, třeba obsah fosforu celkový, obsah hýlu, poměrně významný prachu, jo, úplně minimální obsah humusu. Tady vidíte několik vzorků ať už čerstvého nebo stabilizovaného, uleželého kompostu, teda z velké kompostárny, dejme tomu jakoby profesionální, tam ta důležitost toho, že ten kompost ještě nějakou dobu leží, ještě dozrává, je velice důležitá. Vidíte, že se projeví na zvýšení obsahu humusu, ještě zvýšení obsahu uhlíku. A pak pro porovnání, protože samozřejmě je celá řada a škála velikosti kompostáren, provedení a podobně, tak tady je uvedený kompost, takové malé komunitní kompostárny jedné menší obce. Toto teda jsou fotky z těch profesionálních. Tady je fotka z toho vidíte, že prostě ta praxe má ještě určité jako rezervy a čím jdete níž, tím jsou větší nebo i nedostatky informací k tomu, co s tím provádět, protože tady si můžete všimnout, že vlastně ten finální produkt zřejmě byl nějak namíchaný ze zeminami, i když byl přesitován, tak jak se to dělá na těch velkých kompostárnách, tak tam je poměrně velké množství těch prachových jílovitých částic, výrazně teda menší množství fosforu, i, té organi, nebo i toho uhlíku a humusu proti vlastně tomu stabilizovanému kompostu, který ho tam jsou, nebo byli schopni dosáhnout. Teda je, ani v jedné z těchto kompostáre nebyl, není využívaný čistý renský kal, tomu jsme se v tom prvním kole snažili vyhnout a zaměřit se na ně. Takže tam je velký potenciál, teda co s tím dělat. A tady jsou výsledky takových nádobových pokusů, kdy prostě se přidá určité množství kompostu od vlastně nuly přes ty dávky 20, 80 až 100 tu na hektar. Dalo by se jít i na vyšší, ale zatím jsme měli tolik nádob, aby jsme to rozšířili. Říkám, jsou to úvodní pokusy, protože to děláme pro druhý rok a vlastně letos jsme začali s touhle detailnější studií. Ten kompost se teda zapraví do vrchní vrstvy půdy asi 10 cm. Ty nádoby se nasítí podle jakoby standardizované metodiky vodou na plnou vodní kapacitu a pak se v podstatě jednoduše sleduje úbytek té vody v čase, Potom se sleduje, okolik ta půda i slehne a podobně. A vidíte, že i po té úvodní fázi, kdy vlastně ta voda odteče, to množství, které se tam nechytí při tom nasycení, tak ten rozdíl mezi tou samotnou erodovanou zeminou a zeminou stejnou, kam se přidalo přepočtu těch stotů na hektar je skoro jednonásobný, nebo dá se říct o tři čtvrtiny větší a drží se to po celou dobu toho pokusu. Tady jsou údaje, kolik té vody tam zůstává po 24 hodinách a po 14 dnech. Teda zatím je to pokus při nějakých standardizovaných laboratorních podmínkách, že při potom to budeme provádět i venku, ale vidíte, že zatímco třeba po jednom dnu ještě je to jakž tak stejný, tak po těch 14 dnech, což může být klidně perioda sucha v normálně běžně v krajině, tak už je to rozdíl víc jak i 10%. A teda je třeba říct, že tahle půda byla poměrně vyschlá na začátku toho experimentu a jak uvidíte tady, tohle byla půda, která měla takovou běžnou vlhkost, takže Tahle byla schopna pojmout čistým stavu zhruba jenom nějakých 500 gramů vody, tahle asi 650, ale i tak vidíte ten rozdíl zhruba čtvrtinový, nebo skoro o něco i větší, co přinesla vlastně ta větší dávka kompostu. A je zajímavý, že vidíte, že zhruba ta dávka, nevím, 20 na hektar skoro nic znamená když to těch 80 nebo 100 už je jakoby skoro srovnatelných. To třeba může být potom důležitý pro tu praxi, pokud se nějak změní podmínky, ceny a podobně, tak se e, dá uvažovat s tím, že může být takový určitý nějaký návod podle charakteru té půdy v jednoduchosti a dostupnosti toho kompostu, tak se dá potom zvážit, kolik teda je potřeba toho tam dát, aby se dosáhlo ideální kombinace té, toho zadržení vody, podpory, toho hnojivého účinku a podobně. To je teda kompost té velké kompostárny. Tady vidíte, že když jsme použili ten jakoby sítovaný z té malé, ale prostě promíchaný evidentně s nějakou zeminou, tak ten rozdíl byl výrazně menší. Držel se po celou dobu. Když tady ukážu ty výsledky, tak prostě byl jako v podstatě negativně ovlivněný ten kompost. Díky tomu, že ta zemina byla teda víc nasycená a to jsem nedodal, to je důležitý. Nebyla to úplně prostě ta degradovaná, erodovaná zemina. To stihnu. <laughs> Budu se snažit. Tak i po těch 14 dnech tam nejsou až tak zásadní rozdíly v tom, kolik té vody sám zadrželo. Nicméně vidíte, nebo viděli jste, že prostě ten přínos toho kompostu byl jednoznačný a nemám tady třeba fotky, abych vám ukázal, o kolik ta zemina i dokázala slehnout. Opravdu tam, kde čím víc jako by bylo té organické složky, tím to slehnutí bylo menší. A um, určitě tam byl prostě patrný tenhle přínos. To je v podstatě zhrnutí toho, co jsem řekl a důležitý, pardon, důležitý právě přenést to do těch polních pokusů. Tady bych si dovolil citovat právě výzkum kolegů, který už je starší, kteří teda měli možnost v rámci výzkumného projektu to sledovat po dobu čtyř let, protože se samozřejmě ukazuje, že je potřeba i delší období více let, než se ten efekt ideálně projeví a tam teda se jim jednoznačně podařilo prokázat, že to pomohlo zlepšit ty fyzikální vlastnosti, omezit vlastně to utužení té půdy. Tady jsou zajímavé výsledky, že ta dávka zhruba 100 tun na hektar zlepšila pětkrát nebo pětkrát snížila ten povrchový otok při nějaké simulované srážce oproti tomu, když tam vlastně žádný kompost nebyl, ta dávka asi 160 tun na hektar, dokonce desetkrát, a dokonce i právě, co je taky důležitý, až ten začátek toho povrchového otoku byl zhruba po pětkrát delším čase, takže tam došlo vlastně i k tomu zdržení toho povrchového otoku, že to, což vede k tomu právě z hlediska protipovodňové ochrany klíčový, že potřebujeme když už ta srážka nebo ta událost nastane, tak je ideálně pozdržet, vlastně dojít k té retenci v té krajině a ne tomu, že se nám to všechno soustředí a v jednom momentě nám to vlítne do vodních toků, do sídel a podobně. Toto je obrázek, pokud budou ty prezentace k dispozici, tak si to můžete podrobněji prostudovat, nebo ještě zítra to bude taky zase detailněji rozebíráno na workshopu, už z jednoho z těch polních pokusů, který jsme dělali teda v rámci jiného projektu s kolegy z VUMOPu, kde jsme použili dva druhy kompostu, potom vlastně i ty materiály ve formě peletek, jakoby dalšího způsobu zpracování, nejenom, že prostě se to tam dalo v nějaké té surové podobě, vůči právě těm organominerálním hnojivům, vůči úhoru a tady vlastně vůči jakoby čistému, čistirenskému kalu, který prošel takovým vlastně určitě přírodě blízkým způsobem odvodnění a s pracování s, biologickou hmotou. Dá se říct, že ty, tady vidíte výnosy biomasy ozimého žita, které jsme využili odnos půdy ze simulované srážky. Na to se aplikovaly takové vlastně postupy využití dešťových simulátorů tak samozřejmě to hnojivo a ten jakoby, čistý renský kal pomohl zvýšit výrazně ty výnosy. Nicméně vidíte, že co se týče toho odnosu půdy, co bylo pro nás důležité, tak přínos těch kompostů byl jednoznačný a dokonce ještě mnohem vyšší byl, pokud byly použity jakoby, v té surové formě, kdy je tam teda větší podíl těch hrubších jakoby, částeček, než když je to přepracovaný do těch peletek. závěrům tady z toho pokusu by se ještě dalo říct, že teda samozřejmě byl výrazně vyšší rozdíl, jak v odnosu té půdy mezi tím organickým hnojivem nebo všemi těmi typy organického hnojení a tím využitím těch organominerálních NPK hnojiv. Tady vidíte, že tam bylo až dvě tuny na hektar přepočtený ten odnos tam, kde se použili ty NPK, tak teda výrazně se zvýšil vlastně průsak amoniakálního dusíku do podzemních vod. Naopak aplikace i těch peletek vedla k redukci teda odnosu toho dusíku z celého pokusu. Čili závěrem můžeme zhrnout, že Nejenom tyhle první naše poznatky, ale vlastně celá šíře těch výzkumů už i dříve prováděných, ať už v tom měřitku experimentálním, tak i těch polních pokusů, prokazuje, že jednoznačně zahrnutí kompostu má pozitivní vliv na ochranu půd proti vodní erozi, zvyšuje vlastně vnos té organické složky, a to i v těch menších dávkách. Volba těch dávek určitě prostě v závislosti na dané půdě, vegetaci, což je zase na těch zemědělcích a oni s tím se tak učí pracovat, aby si to nastavili, co potřebují. Eh, druhá věc je, že teda to jako zlepšuje v podstatě tu půdu v té horní vrstvě, zejména tam, kde se ten kompost zapraví. Pravděpodobně v delším horizontu dojde teda jakoby ke, ke zlepšení i do větší hloubky což je to, co potvrdil i ten čtyřletý pokus kolegů z Výzkumného ústavu zemědělské techniky, že to vyžaduje nějaký čas, prostě zlepšení toho celkového stavu. A naším cílem vlastně pomoci pardon, tomu uzavření vlastně nakládání s těmi biologicky rozložitelnými odpady, tohle je ta část, které se věnujeme my v projektu prostě pomoci tomu, že ta precizní aplikace hnojiv do zóny růstu povede prostě samozřejmě k úspoře těch vstupních materiálů, ke zlepšení těch půdních vlastností a podobně. Tady jsou fotky z těch teda profikompostáren, odkud byl ten materiál a tohle je právě příklad, jak kdyby komunitní kompostárny s využitím velkoběmých kompostérů a určitě zítra se o tom bude diskutovat, co i tohle jako lepší než nic, ale je tam velký potenciál pro zlepšení právě přínos těch informací, prostě třeba to měřítku těch malých obcí a těm pracovníkům, protože tam teda s tou biomasou provádí se všelicos, protože v podstatě neznají o tom zase tak nic moc. A i tím naším cílem je zase provázat, protože já jsem z vodohospodářského výzkumného ústavu, kde zase, zase se řeší jiné koncepční věci týkající se jakoby z hospodaření s vodou v krajině, takže se řeší právě ta opatření v ploše povodí, opatření na tocích a tyhle výzkumy vlastně kolem kompostování tak můžou pomoci doplnit eh, tu škálu těch opatření v ploše povodí, navázat na to, propojit to vzájemně, podpořit vlastně vznik těch komplexních řešení. Tady je jeden příklad z těch velkých aplikací, které byly vytvořeny právě zase v rámci těch jiných výzkumů, na které můžeme navazovat, nebo určitě se budeme snažit to nějak propojit vzájemně. Děkuji za pozornost. Právě jsme si... Pardon. Právě jsme si poslechli poslední přednášku této sekce, ale ještě než půjdeme na coffee break tak bych požádala pana doktora, jestli by mohl odpovědět alespoň na jednu otázku, nebo uvidíme, kolik zbyde času. Jedna bude, dobře. věnovali jste se v rámci výzkumu aplikacím pouze klasických kompostů nebo i kompostů z vermi kompostování? Zatím ne, ale říkám, jsme na začátku, předpokládáme, že těch pokusů uděláme větší množství a že třeba i do tohohle zasáhneme, pokud samozřejmě teda budeme mít možnost ten kompost někde získat, proto i rozvíjeme nějakou síť kontaktu. Takže určitě by to nebyl problém to vyzkoušet a propojit.